den má najít nějaké místo, kde by snad bylo čisto. Uprostřed takzvaného kypícího života opouští ho pozvolna poslední jistota. Všichni se tváří mile, jsou to pro něho těžké chvíle, tak se taky tak tváří. Lampiony do noci září, ve frontě na poště se složenkou v ruce, je mu už jasné, že není kam utéct. A večer, když se dívka